Já z Shotgun a vítám vás u nového Team Fortress 2 videa. Dámy a pánové, Team Fortress 2 dostalo nový update na nové kosmetické předměty. A tady máme rovnou tu bedínku, můžeme si ji zobrazit na trhu. Uh, Padají z ní různý dobré věci a tak. Nicméně to není ten hlavní uh, problém uh, v Team Fortress, co momentálně je. Hlavní problém v Team Fortress, co momentálně je ten, uh, že z nějakých beden vám padne na 100% bední, uh, unusual headka. Já jsem si jednu bednu koupil na marketu za 7 euro. Jo. Je to dost drahý. A to jsou takový ty základní bedny. Nechápu, proč žádnou nemám třeba u sebe. Že mám jenom tady tyhle ty základní. Jo. A nemám žádnou tu klasickou bednu. Nevím, kam se mi všechny bedny poděly. Každopádně... Jdeme si tuhle tu bednu otevřít. Už se to loaduje. Už se to loaduje. Tak uvidíme, jak to bude. Mimochodem je extrémní vedro. Takže normálně doufám, že přežíváte nějak dobře, protože já sotva, sotva žiju. Jdeme se na to podívat. Jestli z toho nepadá ani už tak jako budu docela triggered, ale pro účely videa, proč ne? Proč ne? Nice. Opravdu to. <laughs> Moje ten vydělá šlechtka. oh damn, ono to fakt funguje. No <laughs> To si děláte srandu. Fuj, to je efekt. A <laughs> Jo, dámy a pánové, jo. Tohle je nový update. Tady to máte. Tadyhle to prostě, takhle to prostě vypadá, no. Takhle to prostě je. Mám vůbec to chuť si těch BD otevřít víc. Uvidíme, a to když teď tady ještě jak pořeším, no a dámy a pánové, tohle by bylo všechno. <laughs> Honem, spěchejte si koupit nějaký ty dražší bedničky a otevřete si je do 10 euro a máte Anu Takže hodně štěstí a zatím tohle je všechno. Ča čau, čau.